Čau, čau. Tak, jsme tady zase. Dneska si dáme jenom takový jako menší break. Goldy, ale moc se na ně těším. Chtěla jsem říct, že děkuju všem, co jste se zapojili do Jamba. To jsem teda nečekala, jste to rozjeli teda parádně. Močaty dá pokyny k platbám. Boxík už asi nestihne dorazit tenhle týden, ale určitě si ho dáme pondělí, úterý, když se dobere. Nejpozději v úterý. A vo víkend vypíšeme ještě jeden break. A to je asi všechno. Taky děkuju všem, co vzali random pozice. Nejhorší týmy jsem vyžrala já, takže jsem se obětovala. Jo. A asi jdeme na to. Nebudeme zdržovat dneska. Dneska je fotbal v 9, takže... Ale tohle bude rychlý. Tak jdeme na to. Hodně štěstí všem. Tak jsem si to neřízla. Tak už. Tak, co nám padne? Naposled ty goldy byly docela fajn. Máme tady 4 balíčky po 10 kartách, 2 podpisy a 2 limity. Jo? Ale viděli jsme minule, že to může být i jinak. Vteřinku mě se to tady vyplo. Takže jak dopadne fotbal? Já včera typovala Francii a Francie to totálně projela teda. Takže nevím. Co mi to tady blbne, sakra? Dejte mi vteřinku. Dobrý, to tady nějak celý spadlo. Tak jdeme na to. 4 balíčky po 10 kartách. Mrzí mě tady u těch boxů, že je tak málo karet. Protože ty karty jsou fakt moc pěkný. Tady to bude podpis nebo limit. Tak jdeme na to. Karim Benzema, Real Madrid. Malik Tillman, Leverkusen. Nick Pope, Newcastle. Mateus Nunes, City. Olivier Giroud. Jo, levé. Emiliano Martinez, Aston Villa. Co to tady budeme mít? Tijani Reinders, City. Bruno Guimaraes, Newcastle. Quim Junien na ruky do Barcelony. A tady. Tohle bude, myslím, limit 75. Ale kde on je? Ten je nahoře. Ne, ten je dole. Jo, to je asi obráceně. Tak jasně. Nebudu to napínat. 21 z 50. Dro Fernandez na ruky.
PSG, krásný, 21 z 50. Pecka do Paříže. Martin Vlk. To myslím padlo v randomu, viď? Nikdo tu Paříž nikdy nechce, nevím proč. No, tak první balíček za náma. Jo. Tak tohle bude nějaká legenda. Myslím si. Uvidíme. Mukasa ruky City. Thiago Pitarch na ruky Real Madrid. Kaka Golden Boot Winners do ACčka. Alexander Isak Liverpool. Harry Kane do Bayernu. Semenyo City. Lucas Beraldo Paříž. Savinho. Jo, ještě tady máme Brennan Johnson. Crystal Palace. Co to je? To podpis? To nebude podpis. Nemám to zase opačně. Tady je limit. Další 50, 37 z 50. Wow, Miloš Kerkez. 37 z 50 do Liverpoolu. A Liverpool padnul taky v randomu. Dominik Mareš. Gratulka. Tak limity zatím slušný. Uvidíme ty podpisy. Tak gratulka. Martine, myslíš jako PSGčko, že není sympatický tým a to dvakrát za sebou vyhráli Ligu mistrů. Tak čím to je? Čím to je, že nejsou sympatický? Jestli teda myslíš PSGčko. Tak, tady bychom měli mít 2 podpisy. Tenhle bude určitě v limitu. Dáme si ho hned, tak co to budeme odkládat? Stejně máme poslední 2 balíčky. Tak, Xavi Simons, Tottenham, hezky Jamal na Elite, George Weah do Paříže, Reggie Wolf ruky do Chelsea jako na téhle fotce. Vypadá jak dítě, jakože úplně fakt 14letý kluk. Nevím, kolik mu je teda, ale jdeme dál. J.D. Canvot na ruky, Crystal Palace. Anthony Elanga, Newcastle. Douglas Lewis, Nottingham Forest. Tak co to padá za tým? Cody Gakpo, Liverpool. Cup Miners, Juventus. Podpis bude v limitu 99, myslím. Ale tak trošku to napínat můžem. Tady Jamal. Budeme mít oba v limitu. Tak to je fajn. Bývají i bez, hodně. Hodně se stává u těch goldů, že jeden je bez limitu a druhý s limitem. Romario, Golden Boot Winners, PSV,
Opět Douglas Lewis. Jak po Liverpool. 5 Cup Miners, jako to je tam 40 karet. A ty hráči se opakujou, to je hrozný. Reo Hatate Celtic. Alejo Sarko Leverkusen, Luky. Regan Heskey City. Morgan Rogers Aston Villa, to mám bohužel já. Heskey Haaland Aurea. A tohle bude limit. Je to rukíčko. Kde je ten zatracený limit? Ten bude nahoře. Kerim Alejbegovič, Future Stars, na ruky podpis. Limit 10 z 99, on je tady schovaný. Do Salzburgu. Kdo pak má Salzburg? Hned mrknu. Takový podpis jsme úplně nechtěli. Martin Jakvit, gratulka. Martin Jakvit má tady Alejbegoviče na ruky podpisu. Tady ještě zabalíme Haalanda. Tak, co bude tady? Tak ne, je to 75. 71 ze 75. Něco dobrýho, sakra. Tak nevím. To je krása. Fares Šajby. V limitu 75 do Frankfurtu. No tak to je teda. Limity krásný a podpisy teda nic moc. Podpisy nic moc. Takže do Frankfurtu. Komu budem gratulovat? Jo, Aleš Nosál. Aleš Nosál má Frankfurt. Nevím, jestli je k čemu moc gratulovat, ale Alejbegovič ruky, limitu 99. Fares Šajby, nevím ani, jak se to čte. Pro Aleše, pak tady máme dron na ruky, limit pade, do Paříže a Miloš Kerkeš v limitu 50 do Liverpoolu. Tak já všem moc děkuju, mrkněte ještě na zbylý pozice, co máme v Jumbu, ať to můžeme co nejdříve objednat a otevřít. Děkuju moc, čau čau.